Marihuana, včera jsem dostal pozvánku na dnešní oslavu. Karigamo, co to děláš? To vyšlo, to je kolik? Mladý ročník. Konečně jsem našel tu mašičku, víš. My se tě teda strašně bojíme, ale... Co tam je? Ale... Paní... Já jsem dostal... Zvete na obídek? Nebo na oslavu? Že bys si nás třeba snět až potom. Že bychom teď mohli jít teda... No tak si dáme předkrmu. Společně oslavit. Jo! Napíste, ale na oslavu, jo? Napíste! A víte, kolikátý mám narozeniny? 678! Správně. Jednou tvoji kamarádi, když je všechny nesníš. No. Co? Bude dobrého. Že Gargamely je připravili. Gargamely. Přesunou do hodovní místnosti a dáme si tam přípitek, co? Já.